Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Jak se máš? Mám se fajn. Mám se fajn. A ty? A ty? Kam jdeš? Kam jdeš? Jdu do práce. Jdu do práce. Kam jdete? Kam jdete? Jdeme do školy. Jdeme do školy. Jsi připravený? Jsi připravená? Ano, jsem připravený. Ano, jsem připravená. Líbí se ti to? Líbí se ti to? Ano, líbí se mi to. Ano, líbí se mi to. Ne, nelíbí se mi to. Jsi unavený? Jsi unavená? Ano, jsem. Ano, jsem. Ne, nejsem. Ne, nejsem. To je pro tebe. To je pro tebe. Děkuji. Děkuji. Miluji tě. Miluji tě. Já tebe taky. Já tebe taky. Nelži mi. Nelži mi. Já nelžu. Já nelžu. Je to pravda? Je to pravda? Ano, je to pravda. Ano, je to pravda. Ne, není to pravda. Není to pravda. Jsi si jistý? Jsi si jistá? Ano, jsem. Ano, jsem. Ne, nejsem. Ne, nejsem. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Díky. Díky. Dobrou noc. Dobrou noc. Sladké sny. Sladké sny. Tobě taky. Tobě taky. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Dobrý večer. Dobrý večer. Znáš ho? Znáš ho? Znáš ji? Znáš ji? Ano, znám. Ano, znám. Ne, neznám. Ne, neznám. Je všechno v pořádku? Ano, všechno je v pořádku. Jsi v pohodě?
Jsi v pohodě? Ano, jsem. Ano, jsem. Můžete mi pomoci? Můžeš mi pomoci? Ano, jistě. Ano, jistě. Potřebujete pomoc? Potřebuješ pomoc? Ano. Ano. Ne, děkuji. Ne, děkuji. Dáš si víno? Dáš si víno? Ne, díky. Ne, díky. Nepiju alkohol. Nepiju alkohol. Jsem abstinent. Jsem abstinent. Máte cigaretu? Máš cigaretu? Ne, nemám. Nemám. Nekouřím. Nekouřím. Jsem nekuřák. Jsem nekuřák. Bojím se. Bojím se. Já také. Já také. Nebojím se. Nebojím se. Ani já ne. Ani já ne. Rozumíte mi? Rozumíš mi? Ne. Nerozumím. Nerozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Chybíš mi. Chybíš mi. Chybím ti? Chybím ti? Máš pravdu. Máš pravdu. Já vím. Já vím. Kolik je hodin? Kolik je hodin? Nevím. Nevím. Nemám tušení. Nemám tušení. Je to snadné. Je to snadné. To si nemyslím. To si nemyslím. Mluvíte anglicky? Mluvíte anglicky? Ano, trochu. Ano, trochu. Bohužel ne. Bohužel ne. Tady je moje adresa. Tady je moje adresa. Tady je moje telefonní číslo. Tady je můj telefon. Tady je můj telefon. Tady je můj e-mail. Tady je můj e-mail. Tady je můj telefon. Mám odejít? Mám odejít? Ne, nikam nechoď. Nikam nechoď. Zůstaň tady, prosím. Zůstaň tady. Chci jít domů. Chci jít domů.
Už je pozdě. Už je pozdě. Dobře. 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 Co je to za budovu? Co je to za budovu? To je škola. Škola. To je nemocnice. Nemocnice. To je banka. To je banka. Bolí tě něco? Bolí tě něco? Bolí mě hlava. Bolí mě hlava. Bolí mě zub. Bolí mě zub. Bolí mě nohy. Bolí mě nohy. Bolí mě záda. Záda. Bolí mě břicho. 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 Hledáš něco? Hledáš něco? Hledám peněženku. Hledám peněženku. Hledám pas. Hledám pas. Hledám klíče. Hledám klíče. Hledám kapesník. Hledám kapesník. Hledám mobil. Hledám mobil. Jsi vdaná? Jsi ženatý? Mám přítele. Mám přítele. Mám přítelkyni. Přítelkyni. Vstávej. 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 Přijdeš pozdě. Přijdeš pozdě. Ještě 5 minut. Ještě 5 minut. Nemám náladu. Nemám náladu. Chci být sám. Chci být sám. Chci být sama. Chci být sama. Jsi šťastná? Jsi šťastný? Ano, jsem velmi šťastná. Ano, jsem velmi šťastný. Velmi. Jsi nemocný? Jsi nemocný? Ano, mám chřipku. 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 Ne, je mi dobře. Dobře. Dej mi to. Dej mi to. Vezmi si to. Vezmi si to. Přines to. Přines to. Vyhoď to. Vyhoď to. Zavolej mi večer. Zavolejte mi večer. Večer. Zavolej mi zítra. Zavolejte mi zítra. Zavolej mi příští týden. Příští týden. Chceš jít do kina? Chceš jít do kina? Chceš jít do restaurace? Chceš?
Chceš jít do parku? Chceš jít? Ano, chci. Ano, chci. Ne, nechci. Ne, nechci. Pamatuješ si to? Pamatuješ si to? Ano, pamatuji. Ano, pamatuji. Ne, nepamatuji. Nepamatuji. Zavolej mi. Zavolej mi. Napiš mi. Napiš mi. Napiš. Dej mi vědět. Dej mi vědět. Zbláznil ses? Zbláznil ses? To není dobrý nápad. Je to špatný nápad. Špatný nápad. Nemám zájem. Nemám zájem. Nemám čas. Nemám čas. Umíte plavat? Umíš plavat? Ano, umím. Ano, umím. Ne, neumím. Neumím. Umíš zpívat? Umíš zpívat? Umíš tančit? Umíš tančit? Umíš lyžovat? Umíš lyžovat? Ano, umím. Ne, neumím. Kde jsi? Kde jsi? Kde? Kdy přijdeš? Kdy přijdeš? Čekám na tebe. Čekám na tebe. Máš dost peněz? Máš dost peněz? Ano, mám. Ano, mám. Ne, nemám. Ne, nemám. Mám moc práce. Mám moc práce. Zavolám později. Zavolám později. Počkej. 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 Cože? Cože? Děláš si legraci? Děláš si legraci? Souhlasíš se mnou? Souhlasím. Souhlasím. Nesouhlasím. Nesouhlasím. Co to znamená? Co to znamená? Nevím. Nevím. Nechápu to. Nechápu to. Nechápu. Udělal jsem chybu. Udělala jsem chybu. Omlouvám se. Omlouvám se. Odpustíš mi? Odpustíš mi? Možná. Možná. Zlobíš se
Na mě? Zlobíš se? Ano, zlobím se. Zlobím se. Nedělej to. Nedělej to. Proč ne? Proč ne? Je to nebezpečné. Je to nebezpečné. Pospěš si. Pospěš si. Ujede nám autobus. Ujede nám. Ujede nám vlak. Ujede nám vlak. Uletí nám letadlo. Uletí. Nebo zmeškáme. Zmeškáme autobus. Zmeškáme vlak. Zmeškáme letadlo. Ujede autobus, uletí letadlo. Co se stalo? Co se stalo? Nic. Nic. C, c, nic. Věříš mi? Věříš mi? Věřím ti. Věřím ti. Důvěřuji ti. Důvěřuji ti. Můžeš mi důvěřovat. Můžeš důvěřovat. Mýlíte se. Mýlíš se. Opravdu. Opravdu. Je to moje chyba. Je to moje chyba. Promiň. Promiň. Jak se cítíš? Jak se cítíš? Je mi dobře. Je mi dobře. Je mi lépe. Je mi lépe. Myslíte to vážně? Myslíš to vážně? Naprosto. Naprosto. Proč se ptáš? Proč se ptáš? Není to důležité. Důležité. Děkuji za návštěvu. Zase přijď. Přijď. Měj se hezky. Měj se hezky. Opatruj se. Opatruj se. Dávej na sebe pozor. Neboj se, budu. Neboj se, budu. Zopakujme si to normálně. Ahoj, jak se máš? Mám se fajn, a ty? Kam jdeš? Jdu do práce. Kam jdete? Jdeme do školy. Jsi připravený? Ano, jsem připravený. Jsi připravená? Ano, jsem připravená. Líbí se ti to? Ano, líbí se mi to. Ne, nelíbí se mi to. Jsi unavený? Ano, jsem. Jsi unavená? Ne, nejsem. To je pro tebe. O, děkuji. Miluji tě. Já tebe taky.
Nelži mi. Já nelžu. Je to pravda? Ano, je to pravda. Je to pravda? Ne, není to pravda. Jsi si jistý? Ano, jsem. Jsi si jistá? Ne, nejsem. Hodně štěstí. Díky. Dobrou noc. Sladké sny. Tobě taky. Dobré ráno. Dobré odpoledne. Dobrý večer. Znáš ho? Ano, znám. Znáš ji? Ne, neznám. Je všechno v pořádku? Ano, všechno je v pořádku. Jsi v pohodě? Ano, jsem. Můžete mi pomoci? Ano, jistě. Můžeš mi pomoci? Ano, jistě. Potřebujete pomoc? Ano. Potřebuješ pomoc? Ne, děkuji. Dáš si víno? Ne, díky. Nepiju alkohol. Jsem abstinent. Máte cigaretu? Máš cigaretu? Ne, nemám. Nekouřím. Jsem nekuřák. Bojím se. Já také. Nebojím se. Ani já ne. Rozumíte mi? Ne, nerozumím. Rozumíš mi? Ano, rozumím. Chybíš mi. Chybím ti? Máš pravdu. Já vím. Kolik je hodin? Nevím, nemám tušení. Je to snadné? To si nemyslím. Mluvíte anglicky? Ano, trochu. Bohužel ne. Tady je moje adresa. Tady je můj telefon. Tady je můj e-mail. Mám odejít? Ne, nikam nechoď. Zůstaň tady, prosím. Chci jít domů. Už je pozdě. Dobře. Co je to za budovu? To je škola. To je nemocnice. To je banka. Bolí tě něco? Bolí mě hlava. Bolí mě zub. Bolí mě nohy. Bolí mě záda. Bolí mě břicho. Hledáš něco? Hledám peněženku. Hledám pas. Hledám klíče. Hledám kapesník, hledám mobil. Jsi vdaná? Jsi ženatý? Mám přítele. Přítelkyni. Vstávej, přijdeš pozdě. Ještě 5 minut. Nemám náladu. Chci být sám. Chci být sama. Jsi šťastná? Ano, jsem velmi šťastná. Jsi šťastný? Ano, jsem velmi šťastný. Jsi nemocný? Ano, mám chřipku. Jsi nemocný? Ne, je mi dobře. Dej mi to. Vezmi si to. Přines to. Vyhoď to. Zavolej mi večer. Zavolejte mi večer. Zavolej mi zítra. Zavolej mi příští týden. Chceš jít do kina? Chceš jít do restaurace? Chceš jít do parku? Kam chceš jít? Ano, chci. Ne, nechci. Pamatuješ si to? Ano, pamatuji. Pamatuješ si to? Ne, nepamatuji. Zavolej mi. Napiš mi. Dej mi vědět. Zbláznil ses? To není dobrý nápad. Je to špatný nápad. Nemám zájem. Nemám čas. Umíte plavat? Umíš plavat? Ano, umím. Ne, neumím. Umíš zpívat? Umíš tančit? Umíš lyžovat? Ano, umím. Ne, neumím.
Kde jsi? Kdy přijdeš? Čekám na tebe. Máš dost peněz? Ano, mám. Ne, nemám. Mám moc práce. Dobře, zavolám později. Počkej, cože? Děláš si legraci? Souhlasíš se mnou? Souhlasím. Nesouhlasím. Co to znamená? Nevím, nechápu to. Udělala jsem chybu, omlouvám se. Odpustíš mi? Možná. Zlobíš se na mě? Ano, zlobím se. Nedělej to. Proč ne? Je to nebezpečné. Pospěš si. Ujede nám autobus. Ujede nám vlak. Uletí nám letadlo. Co se stalo? Nic. Věříš mi? Věřím ti. Důvěřuji ti. Můžeš mi důvěřovat. Mýlíte se. Mýlíš se. Opravdu? Je to moje chyba. Promiň. Jak se cítíš? Je mi dobře. Je mi lépe. Myslíte to vážně? Naprosto. Myslíš to vážně? Naprosto. Proč se ptáš? Není to důležité. Děkuji za návštěvu. Zase přijď. Měj se hezky. Opatruj se. Dávej na sebe pozor. Neboj se, budu.